Moc vás zdraví, jmenuji se Tereza Matějčková, tohle je můj filozofický podcast. Dnešní téma bude Konec člověka, což je motiv, velmi klasický motiv, traktovaný v díle Michela Foucaulta. Bude se tedy jednat o podcast v sekci Klasici a proč Michel Foucault. Docela mě zarazilo, že jste si poměrně často o něj psali, čímž chci poděkovat za všechny podněty, které mi posíláte, poctivě si je sepisuji a na všechny přijde. Michel, u Michela Foucaulta, nebo o Michela Foucaulta jste měli několik z vás větší zájem a konkrétně jeden člověk právě zmínil i téma konce člověka s tím, že by do toho chtěl proniknout a že mu tento motiv není jasný. A myslím si, že je to správná intuice. Jednak to, že je to nejasné a jednak to, že skutečně je to motiv, který jde do samého jádra nebo do samého centra díla Michela Foucaulta. Přesto mě ale zarazilo, proč Michel Foucault, tak jsem nad tím chvilku uvažovala proč vlastně se sešlo několik skutečně žádostí, čímž nespochybnuju to, že by Michel Foucault byl nějaký velikán, ale zkrátka o jiné velikány jste si nepsali, o Immanuela Kanta jste si nepsali, třeba o Georga Fichta jste si taky nepsali. Tak proč Michel Foucault? a, a asi jsem tomu Porozuměla tak, že Michel Foucault je velmi přítomný v českém intelektuálním prostředí. Jednak díky tomu, že velká část, převážná, převážná většina jeho díla je velmi dobře přeložena do češtiny. Zároveň je dlouho už přítomen v českém intelektuálním prostředí. Já jsem si v přípravě na tento podcast znovu četla recenzi knihy, v níž je motiv Konec člověka traktován, což jsou slova a věci a v tomto vydání knihy slova a věci je v závěru připojena recenze od Jana Patočky. Takže Jan Patočka recenzoval knihy, knihu slova a věci. Je to velmi pozoruhodný text a pozoruhodný už tím, že Michel Foucault v této knize, nejenom v této knize poměrně ostře kritizuje fenomenologii, již jsem uh, taky už věnovala myslím dva podcasty a a tudíž vlastně v nějakém ohledu by Jan Patočka si to mohl vyložit i tak, že útočí na jeho tradici, Jan Patočka byl fenomenolog. A je opravdu pozoruhodné, s jakou velikostí Jan Patočka to dílo recenzuje. Se naprostým porozuměním, obrovským respektem k autorovi, bez nějakého šklebu a zároveň kriticky. Tak to už samo o sobě ten tón a žánr je něco, co člověka natchne že se takto ještě psaly recenze a nebo oni se píšou asi dnes, ale je to zkrátka výjimečně, výjimečně dobrá, dobrá recenze. A, a, a takže už vlastně v těch 60. letech byl zde, bylo zde myšlení Michela Foucaulta velmi živé. A tak to je jedna věc. A to, že Michel Foucault je tak přítomen v současné české kultuře, nechci to jako přeceňovat zase, ale přece jenom nějaké stopy tam jsou, tak bylo patrné i na pandemii, se mi zdálo, protože jsem si uvědomila, že během pandemie velmi často kolovali, nebo často občas kol, začaly kolovat po sociálních sítí citáty anebo fiktivní citáty z díla Michela Foucaulta. Pak se psali články o tom, že vlastně to je jako zneužití Michela Foucaulta. Já si myslím, že to úplně zneužití Michela Foucaulta nebylo, byť ty citáty občas byly upraveny pro facebookovou potřebu, to znamená byly zkráceny. Ale myslím si zase, že šli nějakým ohledu k jádru. Já vám jeden ten, Citát přečtu, který, který koloval po sociálních sítích, bylo to epidemie jesnem mocných. Epidemie jesnem mocných. A skutečně Michel Foucault byl filozofem, který se primárně nebo velmi výrazně zabýval tématem moci. Především tématem moci v moderních společnostech, kdy se vztah vláčců společnosti a moci proměňuje. Když si myslí, že v moderních společnostech, které my velmi často chápeme jako bytostně svobodné, tak naopak moc začíná vlastně prostupovat každodennost. A vlastně Člověk je zde mocí konstituován více než v třeba středověké společnosti, kde nebyla silná byrokracie, kdy nebyly silné technologie, tak zkrátka lec kdo mohl uniknout moci. Nyní v velmi byrokratizovaných společnostech technologicky ovládaných společnostech, nebo jim se říct, tak vlastně ta moc společností skutečně podstatně více podle Michela Foucaulta proniká. To bylo jedno z hlavních témat Michela Foucaulta. No a v pandemii skutečně říká Michel Foucault, vlastně vystoupí ta moc v celé své nahotě. A já vám přečtu citát z Dohlížet a trestat, z klasického, z klasické, nebo ano, z klasické publikace, která je zároveň stěžejním výkonem Michela Foucaulta, vyšla také v češtině. Tak vám přečtu jeden citát, na kterém je podle mě založena to, co cestovalo pod sociálních sítí. Epidemie jest nemocných. Město nakažené morem, celé prostoupené hierarchií, dohlížením, pohledem, psaním, město znehybnělé, extenzivním fungováním moci, jež dopadá odděleným způsobem na všechna individuální těla. To je utopie dokonale ovládaného města. Mor je zkouška. Na jejímž základě lze ideálně definovat působení disciplinární moci. Když se snaží nechat práva a zákony fungovat podle čisté teorie, uchylují se právníci ve své představivosti do přirozeného stavu. Aby vládcové zahlédli fungování dokonalých disciplín, snili o situaci morové nákazy. Jo? Tak epidemie je snem mocných, vládcové snili o situaci morové nákazy. Jež... Není v pořádku vydávat epidemie jesnem mocných za autentický citát Michela Foucaulta, ale smyslem skutečně smysl se nestratil, jo? smysl není sfalšovaný. Um. Takže co tím vlastně Foucault říká, že skutečně epidemie a ep, slovo epidemie, jak třeba upozorňuje Giorgio Agamben, který následuje Michela Foucaulta, který byl velmi silně slyšet během pandemie, tak epidemie nebo pandemie to jsou původně politické termíny. Pandemie pan demos znamená celý lid. A celý lid na celý lid jsou tedy uvalena opatření. A, tak to je, to je jeden vlastně možná důvod, proč někoho může i dneska zajímat Michel Foucault, nebo jeden střípek a, a proč, proč by mu chtěl lépe porozumět. A potom ještě další věc. Michel Foucault je mrtev 40 let, zemřel 1984 a Zároveň, ještě po 40 letech, je schopen rozpoutat skandály. V nedávné době se otevřela jedno velmi citlivé, velmi bolestivé téma, a to, že měl v 60. letech v Tunisku zneužívat anebo mít sex s nezletilými chlapci. A vyšlo na toto téma několik rozhovorů s pamětníky. A velmi záhy, samozřejmě, byl za to Michel Foucault kritizován. Dokonce přišlo na stůl, jestli by nemělo být tedy jeho dílo nějakým způsobem opatřeno nějakým výstražným znamenkem nebo dokonce omezeno co do výuky na univerzitě. Přicházelo to velmi často z levicových kruhů. A jedna feministka Mary Harrington napsala na serveru Unheard, že vlastně je to trošičku pokrytecké, toto zděšení. Jednak proto, že Michel Foucault samozřejmě, to je jedna z jeho... Um, další z jeho takových důležitých témat, třeba v dějinách sexuality, je to, jak nahodilé jsou často sexuální normy. A jak je žádoucí možné je spochybňovat. No a potom vlastně zdůrazňuje, že v roce 2021 vznikl dokument, na něm se podíleli asi 200 mezinárodních feministických organizacích a v tomto dokumentu se volá potom, aby se znovu proskoumala hranice, věková hranice, kdy člověk může souhlasit se sexem a aby nebyl, a v tomto dokumentu je vlastně um, tvrzeno, ne, nebo je zde tematizovano nebezpečí uh, kriminalizovat uh, sexualitu dospívajících. Uh, to znamená, že vlastně nějakým ohledu se tam říká, že by doslova, já to... Um, že by se měly odstranit zákony omezující právní způsobilost dospívajících poskytnout souhlas k sexu nebo ke službám sexuálního a reprodukčního zdraví. Jinými slovy, Mary Harrington jako, uh, říká: Dobře, pojďme Michela Foucaulta uh, kritizovat za to nebo ho odsuzovat spíše za toto jednání. Já bych ho odsoudila za toto jednání, ale zároveň pojďme tedy uh, ne, neakceptovat. Uh, ta, Takovéto výzvy i e, v jiných současných skupinách. Pojďme tedy měřit stejným metrem a odmítněme spochybňování e, věkové hranice, kdy člověk který m, vlastně může nebo nemůže dávat souhlas k sexu. Tak pojďme i toto vlastně odmítnout. E, já vám dám odkaz e, potom do popisku videa i na tento článek Mary Harrington. E, já bych nicméně dneska nechtěla hovořit ani o české recepci Michela Foucaulta, byť by to určitě bylo zajímavé, ani o disciplinární moci primárně, ani o dějinách sexuality, což je velké dílo, které také Michel Foucault napsal, ale chci se zaměřit skutečně na motiv konec člověka. A konec člověka tak, jak je pojednán v Možná nejslavnější jeho práci, slova a věci z roku 1966. Než se k tomu dostanu, tak krátce představím Michela Foucaulta v několika biografických bodech, kde už budu nicméně samozřejmě zmiňovat filozofické momenty. Tak kdo byl Michel Foucault? To je otázka, na níž on sám nerad odpovídal a říkal: Hlavně po mně nechtějte, abych zůstal týž. Říká, že moderní instituce. Nás velmi často nutí k tomu, abychom zůstali stejnými a přitom znamením svobody, ale často i projevem obrovské slasti je měnit sebe sama. A často si občas je označován jako filozof masky, publikoval fiktivní rozhovory sám se sebou. A, ale kdo tedy byl? Byl to filozof. Mnozí říkají, že. Je už toto přiřazení velmi obtížné. On skutečně podbíhá různé obory, nebo různé, je zkrátka velmi těžké jej klasifikovat. On sám říká, nejsem teoretik, jsem experimentátor. Čímž asi poukazuje mimo jiné, na to, že vlastně neusiluje o to vytvořit nějaký filozofický systém, který by byl Uh, argumentačně průzračný, zkouší uh, pojednávat určitá témata a sleduje to, kam se dostane. Zkouší, je experimentátor, dělá experimenty, ale jestli to někoho nepřesvědčuje nebo mu to, jestli to někomu nepřipadá argumentačně sevřené, tak ať. Jo, říká, nejsem teoretik, ne, nevytvářím systémy, jsem experimentátor. A když se jej ptali, tak jste filozof, uh, tak on říká, no možná nejsem ani filozof. A jestli jsem filozof, tak určitě nejsem dobrý filozof. A na Michelu Foucaultovi je pozoruhodné to, že prostoupil a to si myslím, že už je znamením jeho velikosti. Všechny humanitní vědy, to znamená, zabývají se jim historici, zabývají se jim filozofové, zabývají se jim religionisté, zabývají se jim lingvisté, ale i sociální vědy, zabývají se jim sociologové. A jeho dílo je tedy skutečně jaksi široce postavené a jeho práce často. Se nejeví vysloveně filozoficky. On pracuje v archívech a um, hle, uvidíme proč. A hledá vlastně způsoby v těch archívech, um, v historických dokumentech, sleduje, jakým způsobem v různých společnostech pracovala moc a jakým způsobem se výkon moci v jednotlivých společnostech mění. Sám Michel Foucault se narodil, abych řekla něco k jeho biografii, tak narodil se 1926, to poměrně slavné, bohaté rodiny. Jeho, le, jeho otec byl slavným chirurgem, lékařem, jeho matka pocházela ze slavné lékařské rodiny. Takže Michel Foucault se měl stát také lékařem, jeho matka jej před tímto osudem zachránila, když řekla: Otci, nech chlapce, ať si dělá, co chce. A on se teda jako postupně začal na filozofická témata orientovat, byť si dlouho nebyl jistý, jestli skutečně chce jít filozofii studovat. Také studoval potom filozofii a psychologii. Říkal, že jeho hlavní otázka bylo ne to, co víme, ale jak vzniká vědění. Jakým způsobem se rodí poznání a proč něco za poznání považujeme a něco nikoliv. To znamená, ptal se už jako vlastně kantovsky po podmínkách poznání a skutečně Immanuel Kant, vůbec němečtí filozofové, budou pro něho stěžejní. Na poprvé se nedostal na uh, vyhlášenou školu Ecole Normal Superior, tak se na rok stáhnul, studoval, um, zde pod se potkal s Žánem Hippolitem, velkým znalcem Heglova díla, ten jej natchnul pro Hegla, který tehdy slavil ve Francii jakousi renesanci a byl považován za objevitele moderny, moderního myšlení, moderní společnosti. A jeho, potom jeho studium je skutečně poznamenáno z počátku, ale i později jako četbou německých klasiků. Mnozí říkají, že to byl hlavně Kant a Nietzsche, kteří jej velmi silně ovlivnili, k tomu si ještě dostanu, ale jeho studium nebyli, nebyla jenom četba knih. Zároveň Michel Foucault dlouho trpěl patrně hlubokými depresemi. Několikrát se během studia pokusil o sebevraždu. Byly tam tedy výrazné sebedestruktivní sklony, ale zároveň i destruktivní je v této biografii, která taky vyšla v češtině. To je další věc, kterou lze říct. Nemáme jenom dílo Michela Foucaulta, velmi dobře přeložené, ale máme i četné knihy o Michelu Foucaultovi. Toto je a jedna z nejslavnějších biografií Michela Foucaulta od Didiera Eribona, který je sám o sobě slavným spisovatelem a myslitelem. A je, myslím, výborná. Já se k ní vracím, navzdory tomu, že vyšly mezi tím jiné biografie, další vyjde asi za půl roku. Takže máme vlastně i to dílo Michela Foucaulta, je i v češtině dobře zmapované. Třeba Pavel Barša také hodně publikoval k Michelu Foucaultovi. A v této knize je právě popsaná i scéna, kdy Michel Foucault nožem zaútočí na jednoho svého spolužáka. Didier Eribon to spojuje s potlačováním své homosexuality, ale zároveň také zdůrazňuje a to mi vlastně připadá možná o něco zajímavější, i ve vztahu potom k jeho dílu, že on se jakoby najednou uzdravil a najednou se zdá, že ustoupili do, do pozadí. Tyto jeho opravdu velmi, jako až... Um, opravdu jeho v, velmi limitující psychické potíže a Didier Eribon to spojuje mimo jiné s tím, že najednou po období studia mohl začít opravdu pracovat a myslet a, a publikovat a najednou viděl, že jeho myšlení, jeho tvorba má účinek. A už jenom tady ta vlastně možnost té samostatné práce, ta radost z tvoření, radost z myšlení, to je něco, co, co mohl plně naplnit teprve, když se od studia osvobodil a, a tady vidí také od studia, od řekneme formálního studia. A, a, a to je něco, co Foucault bude neustále zdůrazňovat. Přijít na novou myšlenku, jako jakmile přijdete na novou myšlenku, říká Michel Foucault, nebo vám docvakne nějaká souvislost, tak těžko budete lkát nad tím, jak je svět těžký a jak to máte těžký. To je prostě slast. A Zajímavá, zajímavé je období, také velmi podrobně popisuje Ribon v té biografii 1955, kdy působí v Upsale ve Švédsku jako lektor francouzštiny, ale i jako organizátor kulturního života. Zde už prosul tedy nejenom jako velmi inspirativní, pronikavý myslitel, jako mimořádně charizmatický člověk, ale také jako opravdu excentrická figurka. ono nosil Proti existencialistům, které nosili černé roláky, tak on nosil bílé roláky. Uvidíme, že ten sport s existencialismem jde nad rámec oblékání. Nicméně byl pověstný také tím, že jezdil v béžovém jaguáru mezi Paříží a Upsalou v rekordním čase a byla to teda zjevně taková velmi pozoruhodná figura, figura upsalských 50. let. Není to tedy tak, že by pouze žil v bujarém intelektuálním prostředí, ale také usilovně pracoval. Jeho první kniha zde vzniká, je to dizertace věnovaná psychickým potížím nebo fenoménu psychickým potížím a to, jakým způsobem vytváříme už klasifikací určitý fenomén psychických potíží, což je zase něco, čemu se bude věnovat napříč svým životem. Um, Vrací se poté do Paříže a publikuje svoji dizertaci a začíná právě jeho rozepře s Jeanem Paulem Sartrem. Existencialismus a filozofie, kterou začíná reprezentovat Foucault, stojí proti sobě. Já jsem zdůraznila to, jakým způsobem na svém podcastu věnovaném Sartru v Československu, zdůraznila jsem to, jak vlastně Jean-Paul Sartre položil těžiště na svobodu jednotlivce. Jo, on řekne, vy nikdy nejste nesvobodní, dokud jste při vědomí, tak vždycky situaci můžete změnit. A když bych to řekla teď velmi schematicky, tak Michel Foucault řekne, jak naivní, jak dětinské. A on vlastně je myslitel, který bude Zatímco, jakoby, Jean-Paul Sartre začíná u té svobody, která je bytostně s svědomím, tak Michel Foucault začíná u podmínek, u sociálního světa, který umožní určitý typ svobody a znemožní třeba jiný typ svobody. A, a, a Michel Foucault je velmi jako občas... Jako, Občas subtilněji, občas důrazněji kritizuje během 60. let Žána Paula Sartra, označuje jej za myslitele 19. století, jo, tak potom formuluje takový velmi, u mě on dokázal zjevně, je to patrné na jeho vztahu k Sartrovi, formulovat um, uh, komplimenty, které člověka urazí. Jo. Takže například říká, Jejda, já bych se tady s tím panem Sartrem vůbec jako nemohl srovnávat. Teď já jako dělám takové drobné studie. To on je velký člověk 19. století. Jo, a připojí to 19. století, takže vlastně řekne, on je pasé a ty moje maličké práce, no to možná tam se jako děje něco zajímavého. Já jsem při přípravě narazila na jeden docela výstižný citát z jednoho rozhovoru kdy Michel Foucault říká, způsob, jakým lidé myslí, píší, soudí, mluví, na ulici v rozhovoru v nejběžnějších formách psaní, ale také způsob, jakým lidé zkoumají věci, jak reaguje jejich citlivost, celé jejich chování je řízeno teoretickou strukturou, systémem, který se mění v čase a od společnosti ke společnosti a je přítomen ve všech dobách a ve všech společnostech. Takže ve všech společnostech máme určitý řád, ten diskurs, který díky Foucaultovi pronikl do běžného jazyka, když chce někdo působit trošku chytřejš, jako chytřejší, tak řekne slovo diskurs. Takže máme, každá společnost má nějaký řád, anonymní řád, který vlastně vede naší pozornost. A naivita Žána Paula Sartra, jeho dětinskost, jak také říká Michel Foucault, tkví v tom, že on o tomhle řádu nic neřekl. No, nemyslím si, že je to úplně fér, ale podíváme se ještě na to. A teďka člověk, který vedl rozhovor, říká, Sartre nás učil svobodě. Říkáte nyní, že skutečná svoboda myšlení neexistuje. A Michel Foucault říká, vždy myslíme v rámci anonymního přesvědčivého systému myšlení, který patří k určité době a jazyku. No, to znamená, svoboda už je determinovaná funkce nějakého systému. No, tak tady vidíme vlastně dvě, dva takové, dva takové póly. Zatímco A fenomenologie, fenomenolog Sartre, ale i fenomenolog Jan Patočka vlastně vycházejí z toho, že máme um, ještě předjazykový svět, uh, s nímž se setkáváme skrze naše tělo, skrze naše mysli, který není ještě takto silně společensky strukturován. A Michel Foucault, a další jeho následovníci řeknou: No, v tomhle ohledu, ta fenomenologie, která vlastně formuluje nějaký, nějaký prostor zkušenosti mimo ideologii, je to nejideologičtější, co může být. K tomu se ještě v nějaké podobě dostanu. Přelomová doba. V Začíná skutečně pro uh, Foucaulta v 60. letech, jak jsem říkala, 66. Uh, uh, vychází jeho kniha Slova a věci. Byla to intelektuální událost, ale byla, nebyla to událost, že by tu knihu četlo nějakých pět intelektuálů. Ta kniha, jak se píše v novinách, v dobových novinách, se četla na plážích, v kavárnách, zkrátka. Uh, Průměrně vzdělaný francouz o ní věděl a nějakým způsobem se jí pokoušel číst. O vycházela v obrovských nákladech, v několika edicích. A skutečně to byla tedy jako společenská událost, spíše než intelektuální událost. A napálil to tam Sartrovi několikrát. Zároveň v této době odchází do onoho Tunisu na Tuniskou univerzitu, kde získává dosud své nejvyšší akademické postavení a Michel Foucault zdůrazňuje, že právě toto období bylo pro něho stěžejní, pro, svoji práci, pro jeho práci a vůbec i pro jeho nějaké politické zakotvení. Říká, nebyl to Paříž 68, ale byl to především moje, moje, období v Tunisu, které mě intelektuálně a politicky proměnilo. Ke konci roku 68 se nicméně tedy Foucault vrací do Paříže a účastní se těch, těch revolučních bouří a opravdu se postupně více Politizuje a vlastně od 70. let zdá se mi nastává určité. Takové paradoxní smíření s Žánem Paulem Sartrem. Oni se najednou totiž potkávají na různých demonstracích, na demonstracích proti diskriminaci, proti rasismu, proti diskriminaci sexuálních menšin. Zároveň v raných 70. letech Jean Paul Sartre zakládá skupinu výzkumnou skupinu, která se má zabývat podmínkami v francouzských věznicích, demonstruje za zlepšeních podmínek ve francouzských věznicích, za podmínky, zlepšení podmínek v institucích pro psychické pacienty nebo pro psychiatrické pacienty, pro psychicky nemocné lidi je odpůrcem trestu smrti. A vlastně tady všude se setkává s Žánem Polem Sartrem. Zároveň se je nadšen, alespoň z počátku, iránskou islamistickou revolucí z roku 1978. Odjíždí do Iránu zde v pozici novináře. A podává tedy zprávy, hovoří o politické, nové politické spiritualitě, Naprosto, když, od, když jedna muslimka, její osloví skrze noviny článkem, kde jako Michelu Foucaultovi říká, podívejte se, to je přece nemožné, uvažte to, jakým způsobem je v rámci té revoluce, jakým způsobem se mění znovu postavení ženy a on ji odpovídá, že v jejím článku cítí hlavně nenávist vůči islámu a to, že bychom měli odložit. Nicméně je také pravda, že v momentě, kdy se k němu dostávají první zprávy o porušování lidských práv, tak proti tomu znovu protestuje. Od 80. let tráví svůj čas na univerzitě v Berkeley, ale nejenom na univerzitě v Berkeley, také v homosexuální scéně v San Francisku. A zde se Žije svou sexuální svobodu naplno, podává o tom zprávy ve svém díle, ale zároveň zde tedy začíná jeho konec. Vrací se v březnu 1984 do Paříže, ještě 21. března přednáší a několik měsíců na to skolabuje ve svém bytě a zemře. Později se ukáže, že zemřel na HIV. A od té doby nicméně jeho postmortem život dále prospívá, dále je to jeden z nejvlivnějších myslitelů 20. století, na nějž navazují, jak jsem říkala, literární vědci, historici, sociologové, filozofové. Zkrátka jeho dílo opravdu žije, jak říká Nietzsche, jeho největší oblíbenec. Někteří lidé se rodí opravdu po druhé po smrti. Co se týče jeho základních pojmů, já už jsem zmínila uh, slovo diskurs, a to je opravdu něco, co je primárně uh, spojujeme s Michelem Foucaultem. Diskurzivní analýza. Diskurs, samo o sobě to slovo znamená promluva. Ale pro Michela Foucaulta to nebude jenom řeč, jenom jazyk, ale diskurs je vlastně struktura našeho jazyka, ale i. Diskurs je vlastně forma toho, co říkáme a jak se chováme. I to, čemu věnujeme pozornost. Diskurs nám říká, kdo v jaké situaci smí co říkat, o čem mluvíme a o čem mlčíme. Diskurs vede naši pozornost na něco nás. Na něco nás Vede nás k tomu, abychom se na něco zaměřovali, vede nás k tomu, abychom něco neviděli, abychom si něčeho nebyli vědomi. Diskurs je tedy taková mřížka, již pohlížíme na svět. A tady je právě ten kantovský vliv. Immanuel Kant, zmínila jsem na jednom z podcastů, že. Podmínkou poznání pro Immanuela Kanta, podmínkou vnímání pro Immanuela Kanta jsou dvě základní formy vnímání a to je prostor a čas. Nejsme schopni si nic představit nezávisle na prostoru a nezávisle na času. Všechno, co si představíme, už si představíme v prostoru. No a Michel Foucault říká, aha, a možná máme ale nějaké takové historické a priori. To znamená základní předpoklady i předsudky, skrze něž vnímáme svět. Jo, nemůžeme vnímat svět zkrátka nahý, bezprostředně, ale skrze vlastně už určitý plán, určité schéma. Takže, jo, a, a říká, to je naše vlastně a priorní vybavenost mřížka, skrze níž vnímáme svět. A právě proto říká, je naivní myslet si, že svět. Nám ukazuje čitelnou tvář, jak by tvrdil Jan Patočka, Edmund Husserl. Ne, my už vlastně potřebujeme noty k tomu, abychom svět uměli číst. No a ten diskurs je teda vždycky ale spjato s mocí, kdy se říká, Komu vlastně budeme dávat prostor, komu nebudeme dávat prostor. Zkrátka nevyhnutelně je každá společnost postavená na distribuci, na distribuci moci. Na to, že některá média třeba získávají pozornost, mají uznání, mají autoritu a jiná ne. Děkujeme, že posloucháte podcast Pravda neexistuje. Celé znění epizody najdete v rámci předplatného na echo24.cz. Pokud nejste předplatiteli Echa, můžete si podcast předplácet samostatně na platformě forendors.cz. Děkujeme.